Tak je to tady, Ice Bucket Challenge. Já bych ze všeho nejdřív chtěl za tuhle úžasnou nominaci poděkovat Hakyně Domnosilový a ujistit jí, že se nesmírně těším, až jí to budu moct vrátit. A přestože osobně preferuju spíš jiný druhy pomoci, tak takovýhle nominaci prostě nešlo odolat a nešlo jí odmítnout. A taky proto doufám, že mě budou následovat Pacholek Švíha, David Studnička a šílená Iveta Záleská. Pro zvětšení efektu ještě přidáme trochu ledu. A jdeme na to. A je to.